skóry, no, teďka. Čau. Jak to vyzerá jako zatím, ty 4 minuty? To už zatím je to takový, ty se poznávají, zatím tam není nic. Ty jsme měli jednu šanci a mám druhou. Už zdal gólu dneska. Jeden, dva jsem spádil, teda 40 minut a vystříval. A jeden tam spadl. To je dobře, to je dobře, to je dobře. Lukáš jich dal 6, zavadil. Nic, já si půjdu dát tyhle věci do flagy. Tam víš, že to není příště, to není špatný nápad, příště si staty vezmu. Thank you.
nejde po nohle. Ty máš dva měsíce, to je stokrát pobluty. U tebe ale. Thank you.
Do prdele, ty nebej, co toho hráče už! Papi, musíš tomu hráč, to necháš pracovat, bo on se kolem tady vytočí. To je možný. Jo. Hej, už ním, jsi u něho. Ne, potom máš, on to udělá. Kurva. Máš tady u něho. Mám! Neodorou, neodorou! Klidu, Kuba, klidu! Paul je! Paul, kurva! Paul, ale... Ale jasný. To je Paul. Jirek! Kubo, říkám v klidu! Balon mu utíká větrem, ty do něho letíš jak... Na co? Albi, připravte si to. Odražený, Baka na větroší, pojďme. Jistíme golmana. Za to na vaši úrovni stojí hráč. Thank you.
Naučíš do konce smrti, prosím mě, píska, to je hruza. Kurva, vy to až k němu a pak se mu dáry. Víš, to je hruza, vole, tak mu to buď vytřel. Tak vytřel ho to dáry, kurva. To bylo dobrý.
Ten balón, kopem, pojď, pojď. Dobře, dobře. Pískej to už! Tak mu to zvedněte, že to falš to nevidí, on sakra! No, to je normální! Ty jsi hrdina, vole! Je to normální hrdina, hovno, ale pak se divíš, že dáváš karty! Tak to mu to rozvedne, sakra! Tu to aspoň řekněte, že píská hovno, že tam to jsou fauly všechno zdaru! Ne, tam na to není komezný, on měl být hladný, to tam normální. A ty počuj brýle! Tam to, že to mu pomoci pravdě nemá ukázat, můžeme to říct, že to každý zákon je pánu. Čtvrtá karta pro domácího hráče číslo 5, Martina Václavečka. Zase nepiskne, vole, toto je normální, vole, on si dělá prdel. To nebyl faul tam? A nevíš si, že má zavrnutí za letení, vole, není to má, kdo? Slepoty nebo co? Nibor. Výhoda, pojď, pojď. Je, pěkný míč. Yeah.